Ráno jsem se probudil poměrně časně. Na stole ležel papír a na něm bylo cosi napsáno. Koukal jsem na to jako blázen. Nádherný text a v češtině. Má drahá, dej mi víc. To bylo ono. Hurá, vzbudil jsem Pavla. Ty vole, to je senzace. Křičel jsem a zpíval ten text. Udělal jsem v něm jen drobnou opravu a to sjet pozadku holou skálu. A pak už jsme se navzájem plácali po ramenou a vymýšleli, co dál a co si pak počneme s tou slavou.